Nazdar! Vítejte u dalšího vlogu. Dneska jenom se mnou. Dneska si řekneme pár slov k celkovému progresu. Ukážeme si tenhle peklostroj, který koupil můj táta. A podíváme se trochu blíž na provětrávaný podlahy. Multikára. Vypadá to jako sen každého kluka, ale upřímně je to fakt starý auto a ne úplně dobře funguje. No prostě jednoho dne za mnou přišel táta a říká: hele, co kdybych koupil multikáru? A já říkám, na co? Už jsme odvozili veškerý materiál, mimochodem bylo ho snad 60 tun. A on říká, no tak ono, toho materiálu ještě bude, tak říkám, myslím si, že je výhodnější objednat si kontejner. Taky tady máme. Upřímně k tomu nemám žádný technický specifikace, protože papíry od toho má táta. Co ale vím, je, že to jede asi 40 a strašně to s člověkem třese. No nakonec jsem pár technických detailů našel, tak se tady na ně můžete kouknout. Jinak dá se to sklápět na všechny tři strany, což je docela dobrý. A využijeme to asi ne na odvoz, ale využijeme to spíš na přivážení materiálu, a to třeba štěrku nebo písku. I když teď už tam nějaká suť naložená je, takže i ten odvoz nakonec bude. No nevím, jestli se to ekonomicky vyplatí, to zatím nedokážu říct a řekl bych, že ne. Ale uvidíme. Časem si uděláme rekapitulaci a řekneme si, jestli to byl ten nejlepší kup v životě, anebo jestli jsme v tom zahučeli za dalších 50 tisíc a pak jsme to prodali. No a teď něco k tomu, jak postupujeme s rekonstrukcí. Poslední časosběr končí tím, jak jsme vykopali podlahy a založili zdi. Pokračování samozřejmě následovalo a tady už můžete vidět výsledek časosběru, který ještě nevyšel. Vybetonovaná podlaha. No, nebylo to snadný, ale je to tam první z nich. Yes! Je to teda jenom podkladový beton, takže úplně to nejzákladnější, co musíme mít, ale mám z toho neskutečnou radost. To budování člověka motivuje tisícinásobně víc, než jenom to bourání. A taky jsme si strhli záda. Co dalšího tady máme? Tak třeba, jak jsem zmiňoval, založený zdi. No a taky založený odpady. To je paráda, taková trubka ze země. A co to udělá radosti? Tak vedle toho, že tady máme pořád pračku a je to jenom proto, že jsem ji nezvládnul vyhodit, tak tady máme novou míchačku. A někdo se mě v komentářích ptal, co to je za typ, tak je to klasická nějaká míchačka z Hornbachu, značka Sopo, 160 litrů a stála 6. Poměrně dost trachtá, ale na to naše použití to asi stačí. Zatím se nerozbila. Tak doufejme, že se to nestane. Další novinka je, že jsem někdy před půl rokem postavil tohle lešení. A od té doby mi tady jenom překáží. Využil jsem ho asi 3x a všechno, na co jsem ho využil, se dalo obsloužit z žebříku. Takže ho rozeberu, abych ho za týden potřeboval. A je to. Tady za mnou můžete vidět? Nemůžete. Teď už můžete vidět takovou zdánlivě zbytečnou malbu, ale pro mě dost důležitou. Jsou to překvapivě schody. Pro mě bylo dost důležitý nakreslit si, kam až vlastně půjdou a kde budou začínat. A určitě to není finální sklon, ten sklon bude nakonec úplně jinak. Obzvlášť to horní rameno, nebo jak se tomu říká, to bude určitě strmější, ale pro mě bylo důležitý dopočítat se posledního schodu, počtu schodů, a dopočítat se té vejšky, aby jsem věděl, jak mi to tady dole všechno bude vycházet. Takže taková blbost, ale pro mě dost užitečná. Tak jsme dočistili veškerý bordel, který byl na našich klenutých sklepech. Různě po zdech jsou různý malůvky,
Některý mi vyšly, některý vůbec, takže se muselo pár věcí předělávat, ale to je život. A natáhli jsme třeba taky novej přívodní kabel z hlavního rozvaděče, respektive jenom k němu, protože na to přijde elektrikář, aby nám to zapojil tak, jak má být. Tady nade mnou jsou vnitřní hodiny, který uvnitř být nemají. A dřív se to tak dělalo, ale my je dáme tam, kam patří, takže z ulice přístupný, aby byl možný odečet kdykoliv bez naší účasti. A teď už k těm podlahám. My dáváme provětrávanou podlahu, teda to ztracené bednění, od firmy Daliform Group. Jmenuje se to Igloo, je na to ochranná známka na ten název, což nevím, co by na to řekli eskimáci. Vypadá to asi takhle. Je to docela jednoduchý systém skládání, dají se pod tím tahat odpady. A to je asi všechno, možná přívod vzduchu, který pod tím budu táhnout, přívod vzduchu ke krbové vložce. To je možná taky novinka, protože krbovou vložku jsme úplně předtím nezamýšleli a teď je to velmi živý téma z hlediska cen energií a všeho. Takže asi budeme mít krbovou vložku. Je to poměrně čerstvý nápad, takže ještě není úplně usazený, takže jste první, kdo o tom ví. A tyhle ty iglu se skládají na podlahu, asi jsem prostřihnul, jak jsem to dělal, z nějakého timelapsu. A je to fakt, jak říkám, docela jednoduchý. Důležitý je si dávat pozor na to, abyste je někde neprošlápli. Oni jsou docela pevný, ale na těch vrcholech to úplně nedrží. Jednou mi tam propadlo kolečko. Naštěstí se to dá jako zapěnit a důležitý je ten průtah toho vzduchu pod tím, aby tam nenapadal beton, aby se to nezaplnilo ničím, takže opravit se to dá a není to asi jako žádný velký problém a navíc my to máme hlavně kvůli vlhkosti a kvůli tomu, aby to protahovalo a odnášelo tu vlhkost. Ten radon, proti kterému to taky slouží jako ochrana, tak to je spíš jako druhotný faktor. Já jsem říkal, že radon tady měřit nebudu nechávat, kouknul jsem se na radonovou mapu, jsme nějaký oranžový, je možný, že by tady nenaměřili nic, ale místo peněz za někoho, kdo to bude měřit, tak jsem zvolil rovnou iglu a podle mě to vyjde zhruba tak na obdobnou částku. Proč zrovna tenhle typ ztraceného bednění? No je to jednoduchý, kámošovi nějaký zbyl a já jsem jenom dokoupil zbytek, takže super situace. To skládání toho ztraceného bednění má nějaký pravidla. Ty pravidla jsou, že na ztraceném bednění jsou vyznačené šipky. Podle těch šipek se to skládá po řadách. Od zdi ke zdi. Ukážu tady na tom plánku, ze kterého jsem čerpal. Tady. Pro tu provětrávanou podlahu je samozřejmě důležitý i přívod vzduchu. V technické dokumentaci jsem našel, že by to mělo být 100 trubkou. Já jsem zvolil 52. Takže nevím, jestli to bude stačit. Za mě tohle to bylo pro mě nejlepší řešení, abych nevrtal do toho základu zas tak moc. Ten barák sám o sobě úplně vlhký není, takže doufám, že to bude stačit. Rozvod vzduchu dělám v těchto šedivých HTčkách a proč ne v KGčkách? To nevím. Probral jsem to s tátou a zvolili jsme tuhle variantu. No a co dál? Jaký ty další vrstvy v té podlaze mají být? To je dost rozporuplný a našel jsem spoustu návodů na to, jak to dělat zaručeně dobře. Jak má vypadat podklad, jak nemá vypadat podklad. Tyhle názory se většinou vzájemně vylučovaly. Takže my jsme šli tou cestou, že jsme si půjčili vibrační desku a ten pískovco jíl, co tady je, jsme prostě uhutnili. A na to budeme dávat. Co jsem samozřejmě slyšel je, že se do toho přidává štěrk, že je to lepší, že to zpevní to podloží. Taky jsem slyšel, že tím štěrkem se to naopak provzdušní a kdyby tam byl radon, tak se tam bude držet ten radon. Bude tam větší šance na vzduchové kapsy a další věci, které tím zatlačováním toho štěrku jako vzniknou. Já nevím, nejsem na to odborník. Štěrk jsme nepoužili. Další věc, kterou jsem zjišťoval, bylo, jestli mezi to podloží a mezi to ztracené bednění dávat geotextilie. Zase našel jsem hromadu názorů, že jo, a žádný z těch názorů vlastně nebyl jako podložený ničím, jo? Že ano, dávej, ale
jen tak. Zeptal jsem se teda kámoše, od kterého mám to ztracené bednění. Ten rekonstruoval barák, sice ne tak starý, ale řešil stejný problém a říkal, hele, já ji nedával. Takže já ji nedávám taky a nevím, jestli to něčemu uškodí. Snad ne, když tak tam budeme mít mech. Takže to máme podkladovou vrstvu, pak nějakou geotextíly, buď jo nebo ne, to nevím, záleží na každém. A pak samotný ty iglu. Ty iglu se skládají, jak už jsem ukazoval. Jo, nezapomenout po ty iglu teda přivést ten přívod toho vzduchu a samozřejmě vývod vzduchu. Přívod vzduchu by měl být dole do toho ztraceného bednění, takže na úrovni ztraceného bednění a měl by být ze severu. A odvod toho vzduchu kontaminovaného, vlhkého, já nevím, tak ten by měl být na jihu a měl by být v nějaký vyšší úrovni, takže 150 cm a vejš. Mám pocit, že jsem k tomu našel taky nějaký článek, že by to mělo být snad to převýšení. Já to zkusím najít a když tak to sem prostřihnu. A nebo to bylo v technické dokumentaci. Podívám se na to a když tak vám to sem hodím. Já budu dělat dva vývody toho vzduchu. U jednoho nedodržím tu světovou stranu, ale natáhnu to do komína, takže i to je řešení mimochodem. A druhý, tak to budu dělat nějakou stovku husím krkem. Předpokládám, že to bude tak. A bude to normálně zdí. Další vrstva, která přijde na ty iglu, když jsou vyskládaný, tak je karysíť. Karysíť nemusíte ničím podkládat, protože tím, že stojí vlastně na vrcholcích těch iglů, toho ztraceného bednění, tak už podložená je, pod ní se ten beton dostane a nad ní vlastně taky. No a teď už ta poslední vrstva, a to je samotný beton. Beton záleží na každém, jaký dělá, jaký chce. My jsme dávali poměr 1 cementu, 3 písku, 2 štěrku. Nakonec je dobrý ještě zmínit něco, co jsem zapomněl, a to je, že ty iglu by se měly montážní pěnou vždycky přilepit k obvodovým zdem. Já jsem použil nízkoexpanzní montážní pěnu, co nejtěsněji jsem poskládal všechny ty iglu, co nejlíp jsem se snažil je nařezat a ty nedostatky u těch zdí, tak jsem prostě dopěnil. Podle mě to není z důvodu toho, aby radon a vlhkost nepronikaly nahoru, ale podle mě je to proto, aby vám beton, který tam sypete, lejete, tak nepropadal pod to ztracené bednění a vlastně neucpal ty průchody. To se mi zdálo jako nejlogičtější vysvětlení tohodle. Ale pokud znáte skutečný vysvětlení toho, proč se to dělá, tak mi to napište do komentářů, budu za to moc rád. No a to je k podlahám všechno. Doufám, že to bude fungovat tak, jak má. Samozřejmě, kdybych dodržoval 100% všechny manuály, tak to bude jistý. Takhle je to trochu ve hvězdách, ale já rekonstruuju, tak si to taky sám můžu posrat, že jo? Jo, a taky bych rád řekl, že tady to děláme své pomocí, dost bez zkušeností, ale snažíme se, jak nejlíp umíme. Takže pokud něco děláme špatně, tak mi to napište do komentářů, ať to stihnu případně ještě opravit. A pokud se vám tohle video líbí, tak dejte like a odebírejte. Díky, čus!